denně po nich chodíte, denně po nich dupete. Dopřejte jim alespoň jednou za čas odbornou péči. Vaše podlahy si zaslouží toho nejlepšího podlahaře. Pro něho jsou hračkou pokládky podlah všech druhů. Rozhodně ho nezaskočí ani pokládky parket a o ty letité se postará tak, že na nich budete chtít i spát. A jestli holdujete koberců, tak je máte mít. A ještě k tomu profesionálně položené a třeba i olištované. Položí nebo renovuje i plovoucí podlahy. A vám sledujícím trendy nalepí marmorovou. Petr Tomášek, Bůh mezi podlaháři. Sponzorem tohoto pořadu jsou R&T Production SRO, Elysium Hradec Králové a Mladý svět Hradec Králové, Gočárova třída 1517, www.mladý-svět.cz. R&T Production. Filmy, akce. Kreativně a s láskou. rad-pro.com. Když se narodíme, jsme křišťálové já. S postupem času se ale obalujeme různými strachy, povinnostmi, pravidly a dalším marastem, takže vypadáme jako cibulka plná zbytečných slupek. A nakonec nás zajímá, co o nás kdo řekne, co se správně říká, neříká, jak se chovat, jak vypadat, aby mě někdo nepomluvil. Dnes vám proto pomůžeme, jak touhle situací proplouvat, ale neodpustím si nasadit člověka, který nám připomene, že to nejcennější na nás je naše lidská duše. Hezký den, já jsem Olda Tamáš a jdeme do dalších proměn. Alča je čerstvě 18-letá studentka, která právě dnes vlastně částečně nahlédne do svého vyvoleného oboru, protože je kosmetičkou. K nám přišla za doprovodu své babičky. A Alčo, jaké máš vlastně koníčky, nebo co děláš ve volném čase? Koníčky tak jako žádný nemám, takový ty normální, jako poslouchání muziky, televize a nic zvláštního. No, takže žádná sláva. Možná i v tom téhle slečně do budoucna pomůže posazení v solné jeskyni. Tady není ukryt otec Furat, ale naše sociální andragoška Marta Kano. Možná jí čeká těžká práce, protože Alča je spíš nemluvná. A tak povídání může být i pěkná fuška, ale třeba bude vše úplně jinak. Alena je mladá dáma, která je spokojená s volbou svého povolání i se svým životem. Právě dovršila 18 let a já bych jí doporučila, aby se začala více věnovat společenskému životu a aby začala navazovat kontakty se svými vrstevníky. Tak, tolik ponor do lidské duše a jdeme se pustit do obalu, který nic naplat, ale prodává a stále je námi vnímán jako to hlavní. U zkoušení nesmí chybět babička, ale ani naše módní kapitánka Pája Ješková se svou zásobou ze svého mladého světa. Já jsem byl vyloučen a modlím se, aby to vše dobře dopadlo. Tak, my už máme jasno a je na čase zavelit skupinu odchodu. R&T Production. Filmy, akce. Kreativně a s láskou. rad-pro.com. Teď už je tady pro vás kosmeticko-kadeřnický gulášek. Aby se do Alči mohly zakousnout kadeřnice a téměř současně si ji vezme do práce také kosmetická specialistka. Nejvíc je přitom všem asi nervózní babička.
Společně ale jsem zvolila teda přeliv, který jsem doplnila melírem, aby barvička byla výraznější a myslím si, že Alence to teď mnohem víc sluší. My jsme použili čistící kartáček na čištění pleti, protože slečna Aja potřebuje pomoc, co se týká její pleť, tak je to T-zóna, pory, nos, brada a tak dále. Takže použili jsme čistící kartáček na čištění pleti, potom jsme samozřejmě dali hydratační krém, ale mezi tím jsem mi ještě pomohla s tím, že jsem jí poradila, jak velmi dobře a efektivně se zbavit znečištění uspaných pórů, a to je naše speciální maska. My už jen doděláme oči a máme hotovo, a tak můžeme jít do finále. Tak, Alče, jsme udělali vlasy, udělali jsme jí vizáž, promluvili jsme jí do duše a vy se teď pojďte podívat, jak vypadá slečna Alča. Super. A ještě tradiční porovnání toho, jak k nám Alča přišla, a toho, v jakém stavu odchází. Tak určitě je to velká změna, protože ona se nelíčí a teď je nalíčená, jako vlasy má upravený, takže je to sluší moc. Tak bylo to něco jako pro mě jakože inspirace do života, jak se obléká. To si něco nového jsem na sobě, něco vyzkoušela, něco jiného jsem na sebe oblíkla. To prostě něco, co si člověk vyzkouší jednou za život, možná i párkrát ještě. Význam to bude mít teď o to, jestli já ho uskutečním, že ho budu dále rozvíjet. Alena to přežila, doufám, že si to i užila, ale co hlavně věřím, že si z toho něco odnese do dalšího života. Mějte lásku v srdci a nezapomínejte, že každý jsme jedinečný a každý jsme také součástí celku, a to i toho, který se nám třeba vůbec nelíbí. Takže pokud chceme něco změnit, musíme každý začínat sám od sebe. R&T Production. Filmy, akce. Kreativně a s láskou. rad-pro.com Denně po nich chodíte. Denně po nich dupete. Dopřejte jim alespoň jednou za čas odbornou péči. Vaše podlahy si zaslouží toho nejlepšího podlaháře. Pro něho jsou hračkou pokládky podlah všech druhů. Rozhodně ho nezaskočí ani pokládky parket, a o ty letité se postará tak, že na nich budete chtít i spát. A jestli holdujete koberců, tak je máte mít. A ještě k tomu profesionálně položené a třeba i olištované. Položí nebo renovuje i plovoucí podlahy. A vám sledujícím trendy nalepí marmor. Petr Tomášek, Bůh mezi podlaháři.